Pocet! Já jsem se pohled v bloky. Ne. Ne. V tomto videu si zahrajeme novou challenge, která se nazývá Block Challenge. Jestli nevíte, o co se jedná, tak budeme používat jen bloky a nic víc. Jinak u minulého videa jste dali neskutečný 100 zelenutí, takže všem děkuji. A bylo to video jedno CPSko, jestli jste ho neviděli, máte ho v kartě. A pokud dáte odběr a like, tak budete patřit do banánkové rodiny a budete nejlepší frajeři. Jinak užijte si video až do konce. Tohle je poslední video z Kleplay. Jinak bloky, nic víc a musíš aj zabíjet blokama, jestli umřeš, musíš ty zjít bloky a hned zabíjet. To jsme v první hře a no, jsme jenom bloky a jsem tu společně s Blokrokem. Čau, čau, čau. Jinak, jestli jste neviděli minulé video, tak jsem dělal jenom CPSko a bylo to fakt těžké, tak jsem si to řekl, proč neuděláme vám ještě jeden challenge, protože Kleplay už bude končit, když tohle video už budete vidět, tak už uvidíte, že už Kleplay skončil, nebo možná před jedním dnem, možná to budete vidět, nevím, jak to budu stíhat, a jenom bloky musíme mít, pokud ti dojdou bloky, musíš jít si je koupit, bez fightu, ti, bez bloků fakt ti jenom ujde. Bacha. Ne, to nemám, ne. Pocet! Já jsem musel koupit bloky. Ne. Nevadí. Tady máš, bacha, už jdou na nás. Ne! Ne, on mě možná schodí. Ne, dobrý. Dobrý. Kobíčko, dobré. Ne. Ok, jeho týmej taky umřel, takže můžeme jít na ně. Nemůžeme. Aha, on neumřel. Jsi už koupil věc. Ale to nějak dáme. No, já ho shodím. Nezhodím. Ne, já musím zemřít, já nemám bloky. Já jsem umřel. To je problém. Když ti dojde do bloky, nejde to. Mám tak a 26, to je dobrý. A dali jste u minulého videa jako challenge 80 lajků jako a 1100 zhlédnutí. To je fakt neskutečné. Když jdu na toho žlutého, možná teď mi to půjde. On ten týpek neví, že, no a nebo ví. Ajaj, už ví. A ví. To není dobré. Nahoru. Tam je postel, vím, že je uvnitř. Počkej, já vím. Ne. Kdyby tam nebyl, kdyby byl třeba tady, tak jsme... Ne, on mě schodil. Nula je. Ahoj. Ježiši. Ne. Nevadí, no. Ahoj, ne. Tak já žiju, nežiju. Tady máš bloky. Ale škoda, nevyšlo mi to. Ale jako bloky jenom poučívat je jako těžké. Tak vezmeš. Je to hodně těžký, no. Ne, škoda. Prostě na jednu ránu. Jak jednou mouchy jednou ránou. Musíme ho nějak schodit. No, já ještě spadnu. já to viděl. Yes, jeden je mrtvej. Yes, dobře, takže ještě ten jeden. Yes, hezky, ten jeho strážník je tu, ne? Yes. Oh, dobře, kámo, to byla dobrá taktika. To je dobrá. Dobře, takže ještě... Kámo, a jede dole taky. Okej, kámo. No, takže teďko to nějaký tým. Červený bychom mohli zničit. Okej, červený. A nebo modrý. Ten je takový. Víš, že mám modrý, no. Jo, ale to je jeden. Tak toho dáme. Ale vem si, jak můžou být naštvaný, jako. My je prostě sundeme blokama. Aha, tak ten umřel. Tak to nevadí, no. Ne. Co? Oni mají obsidian. Já musím těšit druho. Možná mám nápad. Nezazdíme ho, pak nebude dostat. Ven a bude muset druho těžit.
Kde je? O, to se odpojil! To spojil! Yes. Yes. Já mám jeden blok. Yes. Takže já jsem měl jenom jeden blok. Já mám jedno zelený. Jo, já vůbec to vím. No, já spadnu, já jsem radši spadl. Já jsem postavil mu cestu, jako, ale spadl jsem. Jako, u modrých. Moc se toho nevšimnul ani. Ne, hezky, hezky, hezky. Přijme toho modrého. Červení budou v pohodě. Ty nemajou moc dobré věci. Jo, to v pohodě. A ten modrý, ten bude háček. E-maty. Dole, dole. Dáme E-maty. Sudáme E-maty. Mě to baví říkat. Sudáme E-maty. Hezky, mám to. Kamo, ještě tady trochu šiftuje. Cože? Ale zbohé, týpku. Smula, smula E-maty. God bridge mám. Jo, no. Tak jsi červený. No, pojď se, jak oni vypadají. Neví já, čem to je. To je moc dobrý, no. Ok, ale... dívej, jak se koukal, já... jak se šivnul. Juple, a úplně, rán. No já nemám bloky, stav. Teď, nemám. Teď máš ty. Paka. Ne, dobrý, přišel jsem. Budeme si pimkovat s nima. Počkej, Micho. Že ho můžeme pak shodit. Nebo jeden shodí a ten druhý ničí. Ne. To jsem neklačnul. Já jsem jinak neměl bloky. Červený už se tam krásně... Krásně vynoří já, jako do středu. A zeberou si goldy a jdou kupovat, no jasný. A dívej! A vyhodím. Ne. Ne. Vlastně já nemusím, já mám... Mám já shodilej. Ne, já nechci sport, já mám bloky. Moje oblíbená věc jsou bloky. Jako tam myslím, že bloky jsou nejvíc důležitá věc, která je Minecraft. Ne, mě zabilej. No důležitá věc, no. Ne, no, oni se furt jenom staví a počkej. Já mám možná nápad. No oni se staví pořád, ale... Já mám možná nápad, já půjdu záda. Jo, asi vím, jak to myslíš. Počkej, láka je. Já půjdu záda. Oni neví já, kde jsem. Dobrý, jednou jsem schodil. Jo, bacha, okej. Du. Já nemám pryč věci, ale ten druhý má velmi smut. No dobrý, já ničím. Bacha, ti kdy nevšimnul. Dobrý, ale já se záda, ty logo. Jsi mě neměl všimnout. No jo, ale stejně, oni si tě můžou všimnout. Kdykoliv. Dobrý. Tak to ne, kamo, tak to je... Ahoj. Perfect. No dobrý, nevadí. Ale toho zabiješ, ne? Jo. Kam, ale dobře já. Ne. Ale prostě on měl na kraj, oni si prostě nevšimali ten kraj a oni tam měli endstone. A já jsem to zničil a tam byla postel. Hned, na tom. Tak to úplně nejsou úplně chytrý, ale... Ne, kamo, on se zazdíluje. On se zazdíl. On je sráb, to já jako... Tady, dívej, tady je. Druhý nightmare. Ne, yes, dobrý. Hezky. Yes. Tak jo, ještě dáme ještě jednu. Hej, jsme asi u poslední hře jako, protože jsme si dali hodně her a dvě viny, takže možná tady, když si dáme vin, tak musíte dát odběr a i like. Ano. Protože tohle natočit fakt bylo těžké. No, hodně těžké. Prostě. Aha. Můžu sám nebo ne? Jo, tak já ho dám. Ale má obestavené nějak, nebo nemá? Jo, má, no. Ale já no, jsem nestihl. Ale to dáme. Jo, to je v pohodě, ale ty taky v pohodě. Prostě jo, neumím moc PvPčku, když to tak vypadá, že umí, ale ne. Taky ne. A nějak se držím. Zabiješ ho? Nebo ne? Jo, zabiju. A zničíš mu postel? Možné.
Dobrý, yes, a on se odpojil hned, nebo ne, neodpojil. Ne, já jsem hned odpojil. Jo, on sundal, dobře, dobře teď, ok, jdeme na ty červený, jdeme je zničit, musíme je zničit. No, protože se nepostavili, protože jsou nudlaví, jako já, nebo on, ale my to dáme, protože to umíme brát se s nima. Aha, dobrý. Já jsem spadla do vajdu. Ne, mě málem zhodil ten týpek. Spadni. Dole. Ne? Tak ok, ten člověk není moc dobrý. Není dobrý, je to trochu dobrý. Takový jebo, týpek, který ho potkám, že to často. Nebo ten člověk není moc dobrý. Není. Dobrý, on si mě nevšimnul. Láka je a já jdu ničit. Ne. Ne. Ne! Kámo! Oni musí volat. To není možné, že by mě všiml. Si. Oni neví já. Oni neví já o mě. Kámo, oni neví já o mě. Neví já o mě. Neví já o mě. Ne. Já jsem u nich. On umřel jeho teammate, ale on neví. Kde jsem. Dělej, jdi je srovnat. Já to budu mít zničené už. Hezky. Tak jsou nějak dostat ven. A tady je typek. Ahoj typku. Typečku. Ahoj. Ahoj. S Bohem. Jeden typek minus. A druhý typek? Ne, druhý typka nezabiju. Nebo možná, že bych utekl? Ne, ne. Ale já možná budu jenom šustovat, tak pojď ke mně. Počkej, já jdu tam za ním. On lavkuje. On lavkuje? Dole. GG. Ty on GG. Já musím použít jeden blok. Tady. On se odpojil. Bacha, červený. Ne. Dobrý. Co spadil. Co děláte, týpek? Dole. Ok, je to zničené, teď musíme ještě modrý jedno. Záda, že? Zabít, nebo ne? Jednoho, ne. On jde utíkat. A já vím, kam jde. Na nás, no. Vývo. Ne, dobrý, ale on tady. Já mu ještě nebo... Dole. Můžeme ho zhodit. Já mu ještě na tom modrýho. Dole je. Shodil. To ničím. Ty vůbec nevíbe. Kámo, dobře ty. Kámo, ničíš, pojď. Pojď mi pomož. Hezky. Bum! Je to tam. Jo, jestli jste se dokoukali až do konce, napište nějaký komentář a pokud jste dali odběr a like, tak jste ho museli dát. A tohle je všechno, díky moc, že jste se dokoukali a uvidíme se u dalšího videa. Zase ahoj.